co se bude dít přímo na ty narozeniny ve čtvrtek. Pšt. Ty jsi mě slyšel? Ne. Je dobře. Já udělám to, protože tady mám ten. Lidi, ale on neví, co se bude dít ve čtvrtek přímo na jeho narozky. Pšt. Neslyšel? Ne. Jak to? Lidi, ale on neví, co se bude dít ve čtvrtek přímo na jeho narozky. Pšt. Co se bude dít, to budu teďka domů.